Ahoj, ahoj, já zdravím všechny příznivce mého kanálu a dnes obzvláště ty, které baví Simrail a koleje, vláčky. Jsem tady s pokračováním mého let's playe ze Simrailu a jak jsem slíbil, protože posledně nám to nevyšlo, my jsme vlastně s tím Traxem ty cestující nedovezli, protože nás odpojil internet. No a já jsem tedy slíbil, že to napravíme, že v podstatě si natočíme nové video, kde doufám, už se nám podaří splnit celý scénář, to znamená, že dovezeme s Traxem ty osobní vagonky tam, kam je potřeba. Takže pojďme se připojit, pojďme si tam hodit český server a doufám, že tam zrovna Traxík s osobními vagóny bude, aby jsme tedy mohli Traxe vyzkoušet i v té osobní dopravě a to tak, že teda kompletně. Jo, tak zrovna budu muset tedy chvíli čekat, je tady 5 minut, takže to je blbý, protože to bychom naskočili na posledních 5 minut. To znamená, že já budu muset počkat, až se to dojede, potom to nějakou dobu bude trvat, než se to na server natáhne. Tak tím pádem já udělám střih a uvidíme se už přímo tedy v mašině. Výborné je, že se podařilo teda jet úplně celý kompletní scénář, takže pojedeme 40 minut nebo nějak tak to zhruba bylo. Nejbližší máme teda Olšamovice, což je za nějakých 22 km. A máme tam zastavovat. A úplně asi teďka Olšamovice nevybavuju, jak to tam je, kde je tam to nádraží. No a vzhledem k tomu, že tady ten ukazatel vpravo nahoře vlastně zmizne v okamžiku projetí takového toho prvního návěstí při vjezdu do stanice, úplně teďka nevím, jak se to jmenuje, tak budu muset potom trošku se soustředit na ten příjezd do té stanice, abych to neprojel. V podstatě, jak mi to začne ukazovat, že se blížíme, tak to stáhnu a budu pozorně sledovat takovou tu ceduli, která vám oznamuje stanici, kilometr před stanicí, taková ta bílá cedule s těmi černými pruhy. Takže doufám, že to neprošvihnu. Každopádně teď máme času celkem dost, protože vlastně nám zbývá 20 km, máme zatím volno 1,3 km, takže můžeme v klidu v pohodě pokračovat. Já využiju tohoto času k tomu, abych vám všem strašně moc poděkoval, protože jste skvělý, jak sledujete tady videa se Simrailu, jak lajkujete, komentujete a také mi různě pomáháte v tom poznávat, jak to vlastně na té železnici chodí a jaké je třeba názvosloví. A tak se postupně učím, tak jak jsem se učil farming, takže doufám, že bude v budoucnu doba, kdy budu umět všechny ty věci kolem a nebudu úplně za nějakou lamu, ale musím říct, že mě Simrail strašně baví a děkuji Pepdolovi za informace ze zákulisí, protože psal mi, že se chystá velmi zajímavá věc do Simrailu, zajímavý projekt, a sice dieselová lokomotiva a dieselová trať, která pojede z Polska do Německa. Takže na to se těším a samozřejmě určitě vám přinesu video i z tohoto počinu. Já jsem se teďka chtěl přepnout trošku ven, ať vidíte, že opravdu vezeme ty osobní vagonky, takže vlastně máme tady splněné přání, poněvadž jste si psali, že chcete, abych jel Traxem, takže jedu Traxem. Dneska jedem na druhý pokus s osobními vagóny a podařilo se mi teda trefit celý scénář od začátku, takže doufám, že nám to vyjde, že nám to něco nebo někdo nepřeruší a že společně dojedeme až tedy do cíle. Bez toho, aniž bych projel stůj nebo stanici nebo měl nějakou jinou komplikaci, protože ano, stává se mi to. A kolikrát i ve videích jste to viděli, takže
doufám, že dneska to bude probíhat všechno v pořádku, v pohodě a že nic takového se nepřihodí. Já teď zkusím ještě udělat to, protože jsme na maximální rychlosti, takže já zkusím to hodit klasicky do výběhu, aby jsme nebyli pořád ve výkonu. Protože připadá mi to, že jedeme celkem po rovině, chci se už učit jet trochu takovým reálnějším způsobem, to znamená nemít to neustále v tom výkonu. Takže uvidíme, jestli se mi to dneska bude dařit, já si myslím, že je to dobrá příležitost si to vyzkoušet. No a musím říct, že s Traxem se mi už jede úplně bez problému a v pohodě, jako jakoby s kteroukoliv jinou mašinou, s kterou jsem jel, tak jak mi to s Traxem na začátku hry nesedělo, tak už je to všechno v pořádku a jezdí se mi dobře, nevím, jestli je to tím, že už mám přece jenom něco odjeto a vyzkoušeno, nebo jestli došlo k nějakému upgradeu u Traxe, ale prostě už je to pohodička, dobře se mi s ním jezdí a určitě ho nebudu nějakým způsobem vyřazovat z možných dalších scénářů a jíst, takže vidíme, vidíte, dal jsem to do výběhu, už jsme klesli na 128, takže já to půjdu zase trošku popohnat. Nevím, jak je to v reálu, jestli jako se to takhle dělá běžně, že se nechá ten výběh, aby se ušetřilo a byť se vlak zpomalí, tak se to potom zase dožene. Nevím opravdu, takže klidně napište, vím, že můj kanál a videa ze SimRailu sledují i lidé, kteří přímo na železnici dělají, ať už v roli strojvůdců, dispečerů, anebo třeba nějakého jiného personálu. Takže tímto je všechny zdravím, máte můj velký obdiv, jak to všechno zvládáte. A ještě se díváte na videa vlastně z práce. Nevím, jestli bych to já tohleto uměl, ale moje práce mi neumožňuje něco takového vyzkoušet, protože z mojí práce žádný simulátor není. Nicméně opravdu děkuji moc za vaše rady, za vaše tipy a nejenom lidí, kteří jsou přímo od železnice, ale i vás, hráčů, kteří hrajete. A já osobně jsem si SimRail hodně oblíbil a těším se na tu budoucnost, která nás SimRailu čeká, protože jsou kolem toho lidi, kteří opravdu svou práci umí, jsou to lidé, kteří mají opravdu reálné simulátory pro budoucí strojvůdce, takže dávají si na tom záležet a já myslím, že je to znát, protože vemte si předběžný přístup a co všechno jsme mohli vyzkoušet a to ještě nekončí. A pro mě ohromný bonus navíc, že je to všechno v češtině, tak já prostě jsem si SimRail zamiloval a tuhle tu hru na mém kanále uvidíte úplně stejně často a stejně dlouho jako Farming Simulator, protože to je druhá opravdu taková hra, která získala mé top ocenění ve smyslu toho, co chci hrát. A kolikrát tady třeba v SimRailu nemám chuť třeba natáčet, mluvit, ale chci si sednout a odpočinout, tak prostě sednu do nějaké mašinky a jedu a kolikrát beru prostě, že mám čas z večer, tak beru servery o minus 6, minus 8 hodin, jedu prostě na nějakém, já nevím, japonském nebo jakém serveru, aby to bylo zasvětlé, prostě jedu a odpočívám u toho a samozřejmě trénu, abych získal nějaký ten, jak se říká, skill, nějakou tu dovednost a neomrzí mě to, prostě když jedu pořád stejnou trasu, tak není to pro mě nuda a já doufám, že i ty videa, které pro vás budu přinášet, tak byť budeme třeba jezdit stejnou trasou, tak pro vás také nuda nebudou. No a samozřejmě, jak se bude hra posunovat dál, protože vývojáři pracují, takže budeme moct zkoušet nové trasy, nové lokomotivy. Těším se na tu českou trať, vidíme, odkud kam to povede, samozřejmě z Polska do České republiky, jasně, ale myslel jsem teďka, jestli jakože do kterých míst České republiky a jestli se dočkáme třeba i nějakých českých lokomotiv, které u nás jezdí, ať už těch z minulosti, těch no, v úvozovkách historických, anebo těch, kteří jezdí v současnosti, jsem na to strašně moc zvědavý.
jak to všechno bude. Tak a my už se blížíme pomalinku polehoučku k těm Olšamovicím. Já už tam hodím ten výběh opět. Tak, už tam máme i nějakou výstrahu. Vypneme tempomat. Tady to necháme ještě v jízdě, ale nachystám se samozřejmě, co se týká brzdy. V Olšamovicích bychom měli zastavovat, jo? To znamená, že si to musím pohlídat. Tak, tohle nechám takhle a já budu přibržďovat klasicky tady tedy. Jo, už tam máme dokonce stůj. Jo, teď máme volno, dobrý, a máme nějakých 2,2 km do Olšamovic. Takže já teďka nebudu chvíli mluvit. Já se budu soustředit na ten dojezd do těch Olšamovic. Máme 130 km, kilometr 8, já už to začnu trošičku přibržďovat. Nerad bych to přejel. Jo, to je přesně o čem jsem mluvil, jo, teďka mi prostě úplně zmizl ten kilometrový ukazatel. Tady vidím ceduli, ale opačnou ceduli. To znamená, že vůbec nevím, jestli já už jsem ty Olšamovice vlastně neprojel. No, tak víte co, já radši zastavím. Já se rozhlédnu trošku, a tohle přece nejsou Olšamovice ještě, to musí být nějaké nástupiště nebo něco, ne? No nic, tak jedeme dál, pojedeme pomaličku po lhoučku, ale tady... Jo, počkejte, tohle není cedule zastávky, to je něco jenom, aha, dobře. Takže pojedeme dál, ale pojedu opravdu krokem, jak se říká, jako jsme v předstihu 4 minuty, ale kdyby jsme přijeli se zpožděním, tak víceméně vadit mi to úplně nebude, protože v tomhletom okamžiku mě jde spíš o to, neminout tu stanici. Čekejte, já se podívám. Jízda, výborně, odbržděno máme. Tempomat zatím nebudem používat, tak pojďme do výkonu. Akorát nevím, proč mi to teď nejede. Tak, jízdu máme, tady je to v pořádku. Na to jdu teda úplně celý zhodit. Ne. Pořád ne, takže kde máme problém? Hledáme, jestli je tu nějaký tlačítko odbrždění, ale... Kočka... Ne. Žádné tlačítko odbrždění tady nevidím. Tady, odbrzďovač. Přece jenom, ale... Nevím, na kterou stranu se teda ovládá. Jo, a už, super. Tak, upřímně nevím, na kterou stranu byla teda ta... To správné odbrždění, sice teda poměrný tah už nám jde, ale... Pořád ještě nebyl výkon v trakci. Ale už se to tady nabírá, 21, ano, výborně. Tak už pojedem. Tak super, tak trošičku komplikace, ale hlavně, že jsme mašinku zase rozjeli. Já totiž opravdu nechci ty Olšamovice úplně projet. Tak.
Jo, tady sice už jízdním řádu to vypadá, že jsem je projel, ale já jsem opravdu ještě nikde neviděl nějaké nástupiště, kde bychom měli zastavovat, takže osobně si myslím, že ještě by to nemělo být, takže jsme to minuli. No, uvidíme, uvidíme. Nevím, jsem na to sám zvědavý, jak to teda bude. Uvidíme za chvíli, protože přiznám se, že nevybavuju si z minulosti, z minulých tras, když jsme jeli, tak vyložení Olšamovice jako takové si nevybavuju, ale myslím si, že pokud tady máme zastavit a vlastně nechat nastoupit a vystoupit cestující, tak musí být prostě nástupiště, musí to být klasická stanice. Takže doufám, že teprve do té stanice míříme. Uvidíme, uvidíme, jestli opět nebude teda video jenom částečné, ale tak já doufám, že i když bychom stanici projeli, tak pořád nám to umožní pokračovat ve scénáři. A já myslím, že už vidím ceduly, nebo zase ne, ne, to je zase slepá kolej, to zase není cedule, že se blíží stanice, no. A upřímně nevím, nevybavuju si, že bych viděl ceduly oznamující blížící se stanici předtím, že bych ji vyloženě prošvih. No, může se stát samozřejmě, ale říkám, že by se mi to někdy v minulosti ještě nestalo, jo? Stalo několikrát. Ale opravdu nevím, no. Ještě chviličku vydržím, počkám a pokud se nic neobjeví, tak prostě jedem. Zase to pěkně nakopnem, tu naši mašinku. A pojedeme dál. Nevím, myslím si, že už by to dávno muselo být. Takže buď teda jsem to fakt prošvihl já a je to problém teda na mé straně, což je asi celkem pravděpodobnější záležitost, že by to tak mohlo být, anebo je nějaký problém v této trase ve hře, že ty Olšamovice tady nejsou vidět. Je to možné? No, pojďme teda do výkonu, rozjedem to, prostě buď to jsem je minul já, a to mi klidně napište do komentářů, jestli jste je viděli, jestli jsem je fakt projel. A nebo jestli je to fakt nějaký problém z hlediska tvorby této trasy, že tady ty Olšamovice prostě s tím traxem nejsou. Jo? Každopádně, jedeme dál, máme před sebou ještě kus cesty. Vidíte, že další máme Plichovice 15 km, takže není proč se zdržovat. Rozjedeme to na těch 140 km a valíme dál. Uvidíme, co nás ještě potká, jestli třeba budeme mít možnost i komunikace s nějakým živým dispečerem, tedy ne s AI. Uvidíme. Wow, se dívám, že mi ten poměrný tah nějak vyskočil. Možná je to tím tempomatem zadané, nevím, ale trochu jsem to stáhnul pro jistotu. Teďka upřímně nevím, jestli je to o tom, že se nám zhoršují podmínky z důvodu, že se bude stmívat, anebo že bude pršet. Obojí je možné. Tady zahoukáme na kolegu s pendolínem.
Tak máme 18.29 a píše nám to, že jsme v září, což je taky novinka, protože jestli si vzpomínáte, tak většina těch scénářů tady byla směřována někde červenec, srpen a najednou máme září, takže pravda, v září v 18.29 už se asi pomaličku může smrákat, to jako jo. Tak, vidíte, že jsme na 140, já bych teď samozřejmě zase mohl to hodit do výběhu. Proč ne? Máme volno, co bude teď? Opět volno, 11 km do Pilichovic. Takže pohodička, pojďme se podívat zase chvíli zvenčí na naši soupravičku. No nádhera. Máme spoustu vagónků, jedeme nějakou podle mě mezinárodní dopravu, jakoby ve smyslu celé hry, teďka samozřejmě v rámci toho scénáře, který jedeme, tak jedeme pouze v rámci Polska, ale myslím si, že to bude nějaký Eurocity vlak, který by klidně mohl potom jet směrem do České republiky, tedy do té chystané trati. Uvidíme, jsem na to zvědavý. Samozřejmě pojede se ze severu z Polska, takže předpokládám, že by mohlo být třeba něco jako Bohumín, Ostrava, něco prostě v tomhletom směru, možná, že třeba až do Olomouce by to mohlo jít, no. uvidíme, no. Jsem na to zvědavý. Co teda tvůrci vymyslí? A jestli se jim také ozve dostatečné množství našich vývojářů a zájemců, kteří by pomohli s vývojem té české mapy a české tratě. Tak, já si myslím, že můžu klidně ten jízdní řád dát do pryč, protože žádné zastavení nás teďka nečeká. Trochu mě mrzí, že jsme teda měli zastavení a nějak jsem nenašel místo, kde se měl zastavit. Ale tak, jak jsem říkal na začátku, prostě učím se a hold, může se stát, že jsem to třeba přehlídnul a důležité je, že můžeme jít dál, že to není nějaká taková fatální minela, že by nás to vyhodilo z toho scénáře. Tak, už nám to zase o 10 km v hodině kleslo, takže pojďme si to zase trochu rozjet, přiblížit se k té 140. Ať nám to krásně jede. Samozřejmě s těmi osobními vagóny je to trošku jiné poježdění, než když vezete plný náklad. Když jsme třeba v singlu mohli zkusit plný náklad s traxem s tím uhlím, tak to teda v některých místech byl opravdu pořádný záhul pro mašinku a pokud člověk nebyl dostatečně rozjetý, tak v podstatě se mohl úplně zastavit a samovolně potom vlak mohl začít couvat, jo? Takže krásně si tam pohráli s těmi nerovnostmi a s tím, že pokud nemáte dostatečný výkon, no tak máte smůlu. No. To se nám ale předpokládám, že tady s osobními vagonky nestane, tady by to mělo být všechno v pohodě. Tak, máme tady nějakou výstrahu, tak uvidíme, co nám padne dál. Možná teď zrovna ten důvod, když máme tu výstrahu, zase to můžeme hodit do výběhu. Samovolně trošku teďka přibrzdí, tak nám to úplně vadit nebude. Kdyby tam náhodou bylo stůj, tak bychom se mohli chystat na snížení rychlosti. Já si myslím, že ta výstraha je tam, protože se blížíme k těm Pilichovicím. Já ještě jednou pro jistotu zkontroluji Pilichovice. Ne, opravdu nezastavujeme. Máme tam příjezd 18.31 a 18.34, takže nějaké zpožděníčko jsme nabrali díky tomu, jak jsem se snažil hledat ty Olšamovice. Tak, teďka jsme projeli tu výstrahu a máme tam, ano, máme tam stůj, takže pojďme teda. Pojďme zkusit nejdříve EDBčkem.
přidržďovat. A pokud samozřejmě by to EDBčkem nestačilo, tak potom sáhnu tady na řadič a začneme brzdit i silnějším způsobem, což asi bude muset, protože vidím, že teda máme nějakých půl kilometru do stůj a ou, tak to jsem nechtěl teď úplně, teď jsem to zabrzdil až moc. Takže pojďme to teda odbrzdit, no, takže to se mi trochu nepovedlo a nevadí, tak zase lepší než projet stůj. Tak. Výborně, odžděno máme, já se podívám číslo našeho vlaku, ano, tak tady máme zrovna udělení odjezdu, takže můžeme se zahlásit, pokud to pojede. Tady vlak 22:30:36, děkuji, rozumím. Tak a já se teď musím teda znovu rozjet, protože jsem to přebrzdil až moc. Jo, super, tak už jsme to zase rozběhli, paráda. Ty rozdezí trošičku ještě s traxem budu muset natrénovat, budu muset zjistit, co, kde a jak nefunguje nebo funguje. Ale důležité, že už teda jedeme. Opočno poludně. Ano, opravdu další stanice 18:40. Máme tady 140, takže já si myslím, že můžeme klidně přidat do výkonu a můžeme si dovolit použít i tempomat. Takže 140. Teď úplně nevím, proč mi to brzdí. Dobrý, tak už jedem. Tady to má v maximálním výkonu. Tady jsem v jízdě. Brzdu mám uvolněnou. Tak úplně nevím, proč mi to teďka brzdilo. Ale důležité, že jedeme. No, ještě hold musím na tom traxovi trochu natrénovat. Jezdit s ním trochu častěji, právě třeba v těch volných chvílích, kdy netočí video. Abych ho trošku dostal do ruky a abych taky věděl, pokud takhle vlastně nechtěně zmáčknu tu rychlou brzdu, tak abych věděl, jak to potom celé znovu uvést do provozu. Ale jinak i z vlastně dotazů od vás, diváků na kanále, vím, že to je třeba věc, která dělá spoustě lidem problémy, že vlastně třeba, co jste mi psali někteří, že zastavíte ve stanici a pak už se nerozjedete, což je úplně zvláštní, jo? Tak jestli třeba nezastavíte náhodou omylem, tak jak já teďka, že jsem nechtěně hodil tu rychlobrzdu a nezastavíte na tu rychlobrzdu a pak je potřeba samozřejmě odbrzdit a u některých typ lokomotiv je potřeba dokonce udělat ještě jiné další činnosti, speciální trošku. No a já doufám, že my už teď teda pojedeme v pohodě, tak jak nám zahlásil dispečer z Plichovic, tak máme až do Opočna poludně, máme udělen odjezd, takže předpokládám, že bychom měli mít volno, pokud se něco na trati neskomplikuje. Můžeme se mrknout, jestli uvidíme, koho jsme měli v Plichovicích.
Počno Poludně, Krakonoš. No, je to možná, že to bylo Nicikovice. Nicikovice jsou až za náma. No, škoda, že toto není vidět, to jméno toho dispečera. Otázka, jestli zase on vidí naše jméno, jestli on taky možná vidí jenom číslo vlaku. Je to možné, že to takhle funguje? Musíme, jestli budou fungovat. Stěrači, ostřikovači, jestli se nám nějak zlepší ten výhled dopředu, nebo ne? Ne, nevypadá to. Tak, 6 km do Opočna Poludně. 140, já si myslím, že tohle je zatím v pohodě, v pořádku. Tak, stěrače vypneme, tady musíme zahoukat. Tak, povinnost splněná. A Opočno máme 18.40, no, tak vidíte, že opravdu jsme opět ve skluzu. Ale zastavovat nemáme, máme pouze průjezd, takže pokud tam nebudeme mít nějaký stůj, tak by se měli v pohodě, v klidu projet. Víceméně to můžeme zase vypnout. Aha, tam je kolega, tam jde. Aha, ten už má rozsvícený reflektor, jak vidím. Teoreticky bychom si mohli rozsvítit taky, já jenom se musím podívat, kde to tady bylo. Tady můžeme už si dát reflektor. Mrkneme se zvenčí. Jo, už svítí. Přece jenom už je víc a víc tmavo. Tak, pojďme si to hodit zase teda do výběhu. Zahoukat. A 3.6 máme Opočno Poludně. No, myslím si, že pomaličku se budeme chylit ke konci našeho scénáře, protože bylo tam 40 minut plus minus, pokud si dobře pamatuju. Takže uvidíme, kam nás to ještě pustí. Jestli ještě do těch Idzikovic, uvidíme. Jinak každopádně můžete do komentářů napsat, jak jste na tom vy se Civrailem, jestli hrajete, a pokud hrajete, tak jak vás to baví. Tak, ty jsme projeli tedy bod, to znamená to Opočno Poludně a Idzikovice 11 km, takže pokračujeme ve spanilé jízdě. Samozřejmě budu dát taky za to, když napíšete, jak je to s tou stanicí, s těma Olšamovicema. Jakou vy jste měli zkušenost a jestli se vám podařilo tady v tomto scénáři s Traxem, protože je to jediný scénář, který tam máme, tak jestli se vám podařilo správně zastavit, nebo jestli opravdu je to zatím chyba toho scénáře, že tam nemáme tuhle tu možnost. Tak, tam byl dispečer, tak jsme na něj zahoukali. No a pokračujeme dál.
Takže budu rád za vaše reakce, za vaše názory, samozřejmě za lajky, a kdo nemáte odběr, tak si určitě odběr dejte, protože Simrail, tahle ta úžasná hra, ta bude na tomto kanálu stejně jasně do budoucna jako Farming. Takže pokud někdo z vás, kdo máte rádi mašiny a líbí se vám tahle hra a nemáte na mém kanále ještě odběr, tak neváhejte, dejte ho tam, protože další videa na kanále budou 100% následovat. No a děkuji všem, kteří odběr už na kanále dali a stále drží, podporují kanál, dívají se, lajkují, takže moc vám za to děkuji. Omlouvám se teda, že s tím počasím to zase úplně nevyšlo, protože čekal jsem, že ještě přece jenom bude o této době vidět víc, ale netušil jsem, že tento scénář je zasazený do září. No a nevím, jestli je to i nějaká mlha, nebo opravdu, no už se opravdu spíše jako stmívá. Vidíte tamhle červánky, jo, takže opravdu je to spíše o tom, že je to zasazeno do jiného ročního období, ale já doufám, že i tak jste si video a jízdu s Traxem užili. No a za mě, já musím ještě trénovat. Z mé strany to ještě není úplně ideální, co se týká ovládání Traxe, ale tak věřím tomu, že dalšími najetými kilometry se to všechno zlepší. Není to žádná sranda komentovat, do toho ještě ovládat mašinu a sledovat všechno kolem, ale postupně se to také učím a doufám, že i v tom se budu zlepšovat a že vám budu moct přinášet právě takhle komentovaná videa, protože vím, že to vás baví a mě osobně také. Já prostě nemám rád videa, kde někdo točí jenom to, jak tu hru hraje, ale za celou dobu nepromluví. Je pravda, že já jsem možná ukecený až moc, ale on to trochu souvisí i s mou původní profesí nebo s tím, na co mám vzdělání, takzvaně, abych to tak nějak řekl. Ale jinak vím, že vás to baví, že ty komentované videa je to, co na mém kanále vítězí. Zkoušel jsem ve Farmingu nějaké ty nekomentované, úspěch to nemělo, takže asi chcete slyšet můj komentář a z tohoto důvodu já budu komentovat samozřejmě i tady Simrail. Byť je to trošičku náročnější než u toho Farmingu. Tak, máme tady výstrahu, blížíme se samozřejmě k dalšímu bodu průjezdu, což jsou Idzikovice, a pouze projíždíme, už tam máme opět volno, takže paráda. Já to nechám ještě chvíli na ten výběh, ať teda šetříme i energii trošku, když nám to padne třeba na 130, tak to zase dáme do výběhu. No, teď to nechám určitě ve výběhu, protože vidíte, že opět tam máme nějakou výstrahu. Tam je otázka, co bude mít na odjezdu z těch Idzikovic, jestli tam nebudeme mít třeba stůj, takže uvidíme. No, jsem rád, že se podařilo nakonec vlastně chytit ten scénář úplně od začátku, protože aspoň ho vidíme celý. Ano, už tady máme, jak jsem předpokládal. Už tady máme stůj. No a začnu to přibrzďovat. Protože ono to z téhleté rychlosti úplně tak rychle nejde. Úplně jako nerad bych používal zase tu rychlobrzdu, jo, ale když nebude jiná možnost. Ej, tak teď se mi použil víceméně nechtěně. Zase klasika moje.
No, tak nevadí. No, to je přesně ono, to ovládání, ať už myší nebo tou klávesnicí, člověk se uklikne. A už tam máme dokonce průjezd a 40, takže dobře. Tak pojďme si ještě natrénovat aspoň teda ten rozjezd té mašinky a zjistíme. Už. No, je to o tom to trošku proklikat. Teďka jsem to dával dopředu na poslední ten obrzďovač, tak je možné, že musíte mít řadič v nějaké pozici a ten obrzďovač taky. Každopádně, teď tu máme 40, takže pojďme si nastavit 40. Tak, trošku to snížit, teď je tam 40, výborně. Tak. Aha, už asi je 120, jo, vlastně ano, 40 je očekávej. Tím pádem já to nebudu nějak rozjíždět, nechám to na tu 40 rozjet a už ji podržím, protože vidíte necelých 100 metrů za chvíli. Nebo teda 140 teď aktuálně. Ale už to nechám, už to nebudu nikam hnát. Tady vidíte, tady máme návěstí, tady máme tu 40. Tak. No, budu si to muset pak ještě v klidu, když pojedu bez natáčení, tak vyzjistit, jak to je s tím rozjezdem po tady rychlobrzdě, protože to mě to spíš teď byla náhoda, než že bych přesně viděl, co jsem udělal. Tak, co tam máme dál? Máme tam radzice. To nás čeká za chvíli. Otázka samozřejmě délky scénáře, protože já si myslím, že už se opravdu blížíme k tomu konci, takže můžeme očekávat, že nás to za chvíli asi vyhodí. Každopádně máme natočených nějakých 47 minut, samozřejmě já tam můžu udělat ještě nějaké prostřihy, takže ve finále to bude třeba kratší to video, než 50 minut, které to vypadá teď. Když zatím stále jedeme, tak uvidíme. Jo, už tady máme stovečku, takže pojďme si. Jo, jsem to dal blbě, já musím takhle zvýšovat rychlost. Pojďme to dát na tu stovku. Ukaž, kolik tam je, tak ještě jednou ťuknem. Teď jsme na stovce. Výborně, tak to můžeme zase pořádně rozjet. Teď se mi zdá, že se trošku hra trhá, ale jak jsem říkal na začátku, je to předběžný přístup, ještě to není plná verze hry, takže optimalizace nás čekají. A znatelně jsme se teďka dostali do míst, kde je to trochu problém z hlediska nějakého zobrazení. Možná je to i díky tomu, že proti nám jede kolega, to znamená, že nám to zhodilo FPS teda úplně brutálně, protože to teď takzvaně droplo až na 8. A asi to bylo tím, protože vidíte, projel a už to je zase v pohodě. Sice FPS jsou aktuálně na nějakých 37, což není úplně ideální, ale pořád lepší, než jak to bylo. Co si budeme povídat. Já se ještě podívám, tady není v tom jízdním řádu vidět nějaký často scénáře není. Tady jenom vidět, že do Radzie máme dojet 19.04 jako poslední průjezd, co vidím, ale to neznamená, že scénář vede až tam, to už známe, že to tak bývá, že scénář může končit daleko dříve. Každopádně jedeme částí mapy, kterou já ještě neznám, která je nová, možná, že pro většinu z vás také.
A už tady máme stůj, takže pojďme si to všechno shodit, pojďme tam hodit EDBčko. Zvýšíme brzdnou sílu, vypneme tempomat. Tady jsme možná prošvihli houkačku. A konec scénáře, takže plus minus to vyšlo, tak jak jsem očekával. Tak vidíte, že jsme ujeli to jsou zkušenosti, dostali jsme 1942 bodů zkušeností, ujeli jsme 75 kilometrů, jeli jsme 48 minut. No a když se podíváme na nějaké ty chyby a to porušení pravidel, něco tam určitě bude. Ano, tady máme průjezd a překročení nejvyšší povolené rychlosti. Ano, to vím přesně, kde to bylo, toho jsem si vědom, tam jsem to nestihl ubrzdit, ale vidíte, brzdili jsme potom hodně, hodně dramaticky. Tam jsem pak nechtěně hodil tu rychlobrzdu, ale jinak si myslím, že celkově to není špatné. Už se to tady tak nečervená, jako z počátku, když jsem hrával, takže dokonce vidím, že jsem celkem zvládl i ty body toho houkání. Takže jako za mě spokojenost, já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like, připojte nějaký komentář, no a já vás pozvu zase k nějakému dalšímu videu. Pokud nevyjde nějaká nová aktualizace, nějaká novinka, tak bychom si mohli dát takovou videosérii s pendolinem, to znamená, že bychom si tu 3-hodinovou trasu s pendolinem dali po nějakých hodinových videích, tak jak jsem to měl původně kdysi v plánu a pak to nevyšlo, protože jsem to nechtěně omylem smazal. Takže uvidíme. Uvidíme, co se bude dít dál tady na poli Simrailu. Já vám každopádně moc díky za zhlédnutí videa. Popřeju vám, ať se vám v Simrailu daří, anebo v jakékoliv hře, kterou hrajete, ať vás hraní baví, ať vás baví moje videa. A těším se zase u příštího videa. Ahoj!